Dobrý den. Vítejte u sledování nových zpráv regionu. Tentokrát jsme si pro vás připravili. Lanškronská střední odborná škola a střední odborné učiliště prochází modernizací. V České Třebové vyroste nový výrobní závod producenta plastových dílů. Letošní akademie speciálních škol je minulostí. Do kulturního domu v Ústí nad Orlicí přišly desítky diváků. To, že střední odborná škola a střední odborné učiliště Lanškroun prochází modernizací, z našeho vysílání už možná víte. Za poslední týdny ale práce značně pokročily, a tak jsme se s kamerou na místo vrátili. Na konci loňského roku bylo staveniště předáno zhotoviteli stavby a nic nebránilo tomu, aby mohla modernizace začít. Přistoupilo se k tomu ze dvou důvodů, aby se modernizovaly tyto učebny, aby se mohlo se lépe provádět technické vzdělávání našich žáků. A druhý důvod byl ten, že máme rozprostřenou výuku ve čtyřech budovách ve městě a chtěli jsme to soustředit do jednoho místa. Každý, kdo nyní prochází okolo této budovy v Sokolské ulici, si mohl povšimnout stavebního ruchu třeba před hlavním vchodem. Venku jsou hotové základy pro nástavbu, pro přístavbu, která rozšíří tuto budovu. A tady vidíte vedle nás, že už je zadělaný prostor, ve kterém se provádí bourání příček v tomto patře a přijde tam jiná dispozice učeben. Na škole bude nově zřízeno 12 odborných učeben přírodovědného a technického vzdělávání, speciální laboratoře a sociální zařízení pro žáky a učitele. Bude se jednat o učebny a dílny určené především technickým oborům. Kromě nových učeben bude stavebními úpravami a vybudováním venkovního výtahu také zajištěn bezbariérový přístup. O financování celé modernizace se podělí několik subjektů. Akce je částečně spolufinancována z 33. výzvy integrovaného regionálního operačního programu a ze státního rozpočtu. Předpokládané náklady celé stavby jsou 52,5 milionu korun. Spolufinancování ze strany Pardubického kraje je přibližně 13 milionů korun. Práce prý zatím probíhají podle harmonogramu a hotovo by mělo být v prosinci tohoto roku. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Zbrojnice sboru dobrovolných hasičů Hilváty prochází rekonstrukcí. Ta byla v Ústí nad Orlicí zahájena na podzim loňského roku. Její dokončení je naplánováno na letošní červen. Hasiče vystřídali v hilvácké zbrojnici stavbaři. Město Ústí nad Orlicí se rozhodlo zainvestovat do celkové rekonstrukce budovy. Za 6 milionů korun by se stavba, která byla dokončena v 60. letech minulého století, měla dočkat celé řady úprav. Naplánováno je vybudování izolace proti vlhkosti a pořízení nových podlah. Počítá se také s rozšířením garáže. Dojde rovněž na kompletní zateplení fasády a výměnu oken, dveří a vrat. Nově omítnuta bude i přilehlá věž. Modernizace zbrojnice, která zatím probíhá podle stanovené harmonogramu, by měla být dokončena do 30. června letošního roku. Společnost Techplast v provozech v Rybníku a České Třebové zaměstnává 250 lidí. Areál v lokalitě Benátky ale přestává vyhovovat kapacitně, a tak firmu čeká stěhování. Nový výrobní závod by měl být vybudován v okolí Křivolického potoka. Od roku 2002 působí jedna část provozu společnosti Techplast v Benátkách v České Třebové. Areál jenž v současné podobě funguje od roku 2014, ale pomalu dosluhuje. Podnik, který se zabývá zakázkovou výrobou plastových dílů, by tak měl být přemístěn do prostorů bývalé Sigmy v Křivolíku. Hlavním důvodem je nemožnost dalšího rozvoje v současné lokalitě Benátky, který sídlíme. Samozřejmě, co nám to přinese, tak zefektivnění výrobních procesů z hlediska logistiky. Firemní záměr, který má vyřešit kapacitní problémy a zlepšit podmínky pro zaměstnance, není v rozporu s plány Českotřebovské radnice. Co se týká Benátek, tak město tam má svůj jakýsi dlouhodobý program rozvoje toho území, který by mělo sloužit spíš občanům a nemělo by sloužit průmyslové výrobě. Pro průmyslovou výrobu je v územním plánu města Česká Třebová vyhrazen prostor v areálu v Křivolíku. Ten čeká velká proměna. Některé zachovalé objekty budou využity, zbývající budou zbourány a nahrazeny novými. Výrobní areál tam vyroste v zastavěné ploše 9200 čtverečních metrů. Celou vizualizaci jsme řešili s architektem, protože nám záleží na tom, jakým způsobem to tam zapadne do té krajiny. Změny se dotknou také nejbližšího okolí. Na silnici by měl ze směru od Litomyšle vzniknout nový odbočovací pruh. Takové řešení požadoval dopravní inspektorát policie České republiky. Společnost se při přípravě záměru potýkala také s dalšími problémy. Kvůli hlukové studii, která nám nevyšla, jsme museli v části realizace projektu měnit kompletně
princip vzduchotechniky celého areálu. Termín zahájení výstavby nového výrobního závodu se bude odvíjet podle toho, kdy firma získá stavební povolení. V ideálním případě by ke stříhání pásky mohlo dojít na konci letošního či na začátku příštího roku. Orlicko-Ústecký kulturní dům opět hostil přehlídku zájmové umělecké činnosti speciálních škol z regionu neboli Akademii 2018. Tentokrát se na prkna, která znamenají svět, postavili zástupci tří vzdělávacích institucí. Do kulturního domu v Ústí nad Orlicí se opět jeli školy z celého okolí. Účastní se jí školy ze Žamberka, z Vysokého Mýta a z Ústí nad Orlicí. V minulých letech se ještě pravidelně této přehlídky účastnila Česká Třebová. Jako první ze tří škol moderátor Petr Kulda na pódium uvedl speciální základní školu a praktickou školu Vysoké Mýto. Po šesti vystoupeních vysokomýtských přišly na řadu děti ze střední školy a základní školy Žamberk, které se na akademii dlouho připravovaly. Letos překvapivě ne už od září, což se obvykle na akademii dělá, ale začali jsme teprve před Vánoci. Takže po Vánocích to bylo velice akční týden teďka, ale děti byly úžasné a zvládly to. Mladí tanečníci předvedli celou řadu tanečních stylů. Hip-hop, potom i country a i takový modelní tance s klukama, holkama. Příprava takových vystoupení zabrala dětem dost času. Každé také neslo svůj název. Cesta s Bohem a trénujeme to dlouho už. Po krátké pauze následovala ještě vystoupení domácí speciální základní mateřské a praktické školy Ústí nad Orlicí. Její vyslanci si pro početné publikum připravili 6 vystoupení. V průběhu krátké přestávky se mohli zájemci podívat třeba na výstavu obrázků. Výstavy výtvarných děl se účastní 4 školy z Žamberka, z Ústí nad Orlicí, z místního stacionáře a z Vysokého Mýta. Po přibližně 2 hodinách byla Akademie 2018 minulostí. 56. ročník mezinárodního lyžařského závodu žákovských kategorií ve slalomu a obřím slalomu Ski Interkritérium se nezadržitelně blíží. O tom, co se bude mezi 25. a 27. lednem v Říčkách v Orlických horách dít, jsem hovořil s předsedou organizačního výboru Lubošem Bojchlem. Pane Bojchle, zanedlouho nás čeká 56. ročník Ski Interkritéria. Jak šly zatím ty přípravy? No tak organizační výbor se sešel poprvé na úvodní schůzi v srpnu, tradičně jako při každém ročníku a připravujeme, máme za sebou asi 10 schůzí. Mám pocit, že jsme těsně před finále z otevření 56. ročníku a jsme připraveni. Jaký bude ten přímo program? Program je samozřejmě tradiční, jsou to mezinárodní závody pod hlavičkou Mezinárodní lyžařské federace, takže myslím, po stránce sportovní nemůžeme moc vymýšlet. Slalom se jede v pátek a obří slalom v sobotu, s tím, že samozřejmě my reagujeme na doprovodné programy, slavnostní zahájení, které bude ve čtvrtek, losování závodu také ve čtvrtek a po závodech vždycky je vyhlášení výsledků, které je umocněno i tím, že v pátek večer budeme mít takový ohňostroj a něco pro děti a pro ty účastníky závodu, včetně sponzorů. Kolik máte zatím přihlášených závodníků a třeba z kolika zemí? Tak zatím je 11 zemí přihlášeno, zhruba 150 závodníků. Věříme, že ten ještě do začátku závodu 2-3 země se přihlásí, ale v tuto chvíli je 11 zemí. Moc ty sněhové podmínky letos nepřejí, ale jak je to na horách? Jaké očekáváte počasí? Tak zaplať pán Bůh, středisko Orlicko-Ústeckého ski klubu má poměrně slušnou sněhovou nabídku. Na Černé sjezdovce, kde se závody pojedou, leží 60 až 100 cm sněhu a závody v žádném případě nejsou po této stránce ohroženy. Vůbec jsou výborné sněhové podmínky. Kolik lidí přímo, dejme tomu, bude ten závod organizovat na místě? Tak na místě bude zhruba 100-120 organizátorů. Já bych chtěl využít a touto cestou poděkovat nejen těmto lidem, kteří nám se organizovat závodu pomáhají, ať už na úrovni rozhodčích techniků, či propagace a dalších nejmenovaných funkcí, ale samozřejmě chci poděkovat a to velmi všem sponzorům a institucím, kteří závod, rozpočet závodu je 1,3 milionu korun, takže nám pomáhají a moc jim za to děkujeme, protože bez nich by se tyto mezinárodní žákovské závody nemohly v Říčkách konat. Tak ať se závody vydaří a já vám děkuji za rozhovor. Jo, já také a těšíme se na návštěvu i potenciálních diváků podívat se na hezké středisko a na pěkné závody. A jdeme ke sportu.
Další kolo nadstavbové části krajské hokejové ligy nabídlo souboj druhého s třetím týmem tabulky. Českotřebovští Kohouti na svém ledě přivítali hráče Slovanu Moravská Třebová. Po dvou třetinách zápasu mezi Českou Třebovou v bílém a Moravskou Třebovou v modrém byl stav možná trochu překvapivý. V duelu druhého a třetího nejlepšího týmu soutěže vedli domácí Kohouti 8-0. Jejich devátou branku přidal po Fúzikově asistenci Ladislav Jindřich, který tak zároveň završil hetrik. A ten hetrik bych věnoval Lucince Zadinovi, která se dneska narodila, takže Záděl, gratuluju. Většina ze 489 diváků se 10. střeleckého zápisu domácího celku dočkala, když Jindřich s Prachařem rozjeli akci, kterou svým druhým gólem v utkání úspěšně zakončil Jakub Fúzik. Dlouho to vypadalo, že hosté z České Třebové odjedou s debaklem a nulou na svém střeleckém kontě. Čestného úspěchu se dočkali po brance Tomáše Faltuse, jemuž asistovali Langer a Prokop. Gól na 1-10 pokazal brankáři domácích Seidlovi čisté konto. Už jsme byli připraveni na výjezd z pásma ven, ale ztratili jsme to tam a tam to přehráli dobře a dostal jsem to pod vyrážičku, rychlá akce. Bohužel ta nula nevyšla, třeba to vyjde příště. V závěru utkání snížil na konečných 2-10 z pohledu Slovanu Martin Aulehla, kterému přihrál Pokorný. Nulu tak nevychytal ani debitant Lukáš Novotný. Výsledek mě samozřejmě těší, mě i předvedená hra, škoda dvou gólů, které jsme dostali v závěru. Chtěl jsem tam dát premiéru mladému Lukášovi 17-letýmu, ale bohužel ta obrana tam zaspala, tak to dostal chudák do prázdné brány, což mě osobně mrzí. Kohouti do konce nadstavbové části ještě odehrají 3 zápasy. Ten poslední před play-off se hrají 27. ledna v Žamberku pod čirým nebem proti Chocni. Rok se s rokem sešel a další vyhlášení ankety nejúspěšnější sportovec okresu Ústí nad Orlicí je za dveřmi. Již v pondělí 22. ledna se v kulturním domě v Ústí nad Orlicí dozvíme jména těch nejlepších a UIK TV bude samozřejmě na místě. V jednom z příštích vydání se tak můžete těšit na reportáž. Pojďme k dalším zprávám. V tělocvičně základní školy Nádražní v České Třebové se uskutečnil ukázkový trénink fotbalové akademie Wolf Soccer Academy. Ta byla založena před 5 lety v kanadském Vancouveru bývalým mládežnickým reprezentantem Liborem Wolfem. Od nového roku tato akademie působí například na Ostravsku, Zlínsku nebo Olomoucku. Nově by měla fungovat také na Orlickou, Ústecku. Tohoto ukázkového tréninku se zúčastnila zhruba 20 dětí z místního fotbalového oddílu FK Česká Třebová. Zakládáme se na třech hlavních pilířích, což je takzvaný skills, fun a speed, což znamená rychlost, dovednost s balónem a zábava, hlavně aby to ty děti bavilo. Trénink trvá 45 minut až 1 hodinu. A je to jenom vlastně de facto práce s balónem. Ty děti mají rozcvičku s míčem, mají nějakou rychlost a potom děláme drillové cvičení, které jsou samozřejmě zaměřeny pořád na nějaké přihrávkové cvičení a tak dále. Mladé fotbalisty různá cvičení s balónem bavila, tedy alespoň ty, které jsme po tréninku oslovili. Mně se líbily ty klíčky a ta střelba. Nejvíc mě asi bavilo ty zasekávačky jako první. Ale i ta koordinace, jak jsme dělali nohou. Dělali jsme tady kličky, střelbu, zpracování. Taky jsme tady běhali. Kromě Kanady a České republiky působí tato fotbalová škola již dokonce i na černém kontinentu. Před necelým rokem jsme založili dokonce i nadaci Shoes for Smiles, kde vlastně pomáháme dětem v Africe, v Ugandě, ve čtvrti Kampala, kde máme dokonce teď už 60 dětí a 5 trenérů. Předem domluvený rozhovor se zakladatelem této akademie Liborem Wolfem vám bohužel nenabídneme. V průběhu tréninku si totiž přivodil zranění nohy a musel odjet na vyšetření do nemocnice. Leden pokročil do své druhé poloviny a začalo sněžit. Jedná se pouze o záchvěv? Napoví následující předpověď počasí. Nastal čas loučení. Toto vydání končí. To další uvidíte v úterý. Děkujeme za pozornost a nashledanou.